Gymnázium a střední odborná škola v Nové Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál CO91 se věnuje rovnoměrně zpomalenému pohybu a úlohám. Podívejme se na zadání úlohy. Rychlost brzdícího vlaku se za dobu 50 sekund zmenšila z 36 km za hodinu na 18 km za hodinu. Předpokládáme, že pohyb byl rovnoměrně zpomalený a po přímce. Určete velikost zrychlení a celkovou dráhu, kterou vlak urazí. Analyzujme text. Doba pohybu vlaku je 50 sekund. Za tuto dobu se rychlost zmenšila z 36 km za hodinu, což je pro nás původní rychlost, na 18 km za hodinu, což je pro nás rychlost koncová. Aby bylo možné úlohu řešit, tak předpokládáme, že pohyb byl rovnoměrně zpomalený, tedy zrychlení je po celou dobu konstantní. Úkolem je právě určit toto zrychlení a také dráhu, kterou při brždění vlak urazí. Vypišme si veličiny, hodnoty a jednotky. Nejprve zapíšeme časový úsek, po který se vlak pohyboval, delta T je 50 sekund, rychlost na počátku V s indexem P 36 km hodině, rychlost na konci V s indexem K 18 km za hodinu a zůstávají pouze otázky. Pokud je pohyb rovnoměrně zpomalený, tak máme určit velikost zrychlení, tedy A je neznámá, a také celkovou dráhu S je neznámá. Udělejme si ještě pořádek v jednotkách. Jak vidíme ze zápisu, tak sekundy a kilometry za hodinu sobě rozhodně neodpovídají. Proto převeďme kilometry za hodinu na metry za sekundu. To provedeme tak, že hodnoty vydělíme koeficientem 3,6. Získáváme tak rychlost 10 metrů za sekundu a 5 metrů za sekundu a nyníž můžeme počítat. Na obrázku vidíme schematické zakreslení situace, Vlak se pohybuje ze své původní rychlosti VP do rychlosti konečné. Hledáme zrychlení a dráhu a víme, že se pohyboval po dobu 50 sekund. S jakými vztahy budeme pracovat? Pro rychlost rovnoměrně zpomaleného pohybu platí vztah rychlost na konci, je rovna rychlosti na počátku plus součin a krát delta t, kde a je zrychlení a delta t je časový úsek. U rovnoměrně zpomaleného pohybu bude zrychlení v záporných hodnotách. Tím se liší vzorec od rovnoměrně zrychleného pohybu. Pro dráhu potom platí tento vztah. Dráha S je rovna součtu součinu VP x delta T, kde VP je počáteční rychlost a delta T je časový úsek, po který nastávalo brždění, a součinu jedna polovina krát A krát delta T na druhou. A je zrychlení v záporných hodnotách, protože dochází k brždění. A delta T je časový úsek, po který brždění docházelo. V první rovnici známe rychlost vlaku na konci, což je pro nás 18 km v hodině. Rychlost na počátku, to je 36 km v hodině. Neznámou je zrychlení, to máme také ale spočítat. A poslední údaj je pro nás známý čas 50 sekund, čas brždění. Tedy je to rovnice o jediné neznámé a tu umíme spočítat. V druhé rovnici je neznámou dráha, kterou urazí vlak při brždění. Známe však rychlost vlaku na počátku. Známe také dobu brždění, ta se objevuje v prvním sčítanci i v druhém sčítanci. Neznáme zrychlení, ale jsme schopni ho vypočítat pomocí první rovnice. A potom jde opět o jednoduchý výpočet. Věnujeme se nyní vyjadřování neznámé. Abychom získali zrychlení A, je nutné nejprve převést výraz VP na levou stranu rovnice. To provedeme odečtením výrazu VP. Následně si všimněte, že se nám objevilo znaménko minus. A abychom dále osamostotňovali výraz A, je nutné vydělit výrazem delta T. Potom se rozdíl VK minus VP objevuje v čitateli a delta T ve jmenovateli. Abychom spočetli další neznámou, a to je dráha S, tak musíme postupně dosadit Známé hodnoty. A jedinou neznámou je zde A. Výraz A jsme však zjistili z předchozí rovnice. Proto jej stačí dosadit. A na pravé straně rovnice jsou všechny hodnoty známé. Při určování dráhy S však můžeme jít i méně náročnou cestou. Nejprve si vypočítáme zrychlení A, které jsme zjistili z první rovnice. Údaje známe ze zadání. Tedy dosadíme rychlost na konci 5 metrů za sekundu, rychlost na počátku, 10 metrů za sekundu a dobu brždění 50 sekund. Pokud tyto údaje máme dosazeny, tak vidíme červeně řešenou rovnici, kde výsledkem je minus. 0,1 metru za sekundu na druhou. To znamenko minus je právě symbolem toho, že dochází k brždění, tedy proto je zrychlení v záporných hodnotách. Protože hodnotu zrychlení známe, nic nebrání v výpočtu dráhy, kterou urazil vlak, když brzdil. Rychlost na počátku je 10 metrů za sekundu, časový úsek brždění 50 sekund, 50 sekund se objevuje i ve druhém sčítanci. Zrychlení jsme spočetli jako minus 0,1 metru za sekundu na druhou. Potom stačí už tedy jen dosadit všechny údaje a získáváme výsledek a to je 375 metrů jako brzná dráha. Na obrazovce je odpověď. Vlak se pohybuje se zrychlením minus 0,1 metru za sekundu na druhou. Během brždění urazí dráhu 375 metrů. Abychom dokázali skonstruovat graf závislosti rychlosti na čase, je nutné si nejprve spočítat několik rychlostí, které bude mít vlak při brždění v určitých časových úsecích. Jako příklad jsme vybrali úseky 0 sekund, 25 sekund a 50 sekund. Vidíte, že stačí dosadit do vztahu rychlost na konci a rychlost na počátku plus a krát delta t a jsme spočetli, že je minus 0,1 a čas si vodíme do tabulky. Následně můžeme skonstruovat tabulku a ta nás vede ke tvoření grafu. V čase 0 sekund začal vlak brzdit, tedy měl svou původní rychlost 10 metrů za sekundu což také označíme v ose Y. V čase 25 sekund podle výpočtu ubrzdil vlak na rychlost 7,5 desetiny metru za sekundu. Proto si označíme polopřímkou čas 25 sekund a odpovídající úsek 7,5 metru za sekundu. Vidíme, že je zde průsečí, který opět označíme bodem. A poslední bod, který nás zajímá, je stažen k 50 sekundám. Označíme opět polopřímkou. V tento čas měl vlak rychlost 5 metrů za sekundu a získáváme tak třetí bod. Všechny body nyní můžeme propojit a získáváme výsledný graf závislosti rychlosti na čase. Zde je ještě pohled na výsledek. Obdobným způsobem zpracujeme i graf závislosti rychlosti na čase. Vybereme si časové úseky a vypočteme k ním odpovídající dráhy, ve kterých se nacházel brzdící vlak. Jako časové úseky jsme si vybrali 50 sekund, 37,5 desetiny sekundy, 25 sekund a 12,5 desetiny sekundy. Výpočet je jednoduchý, dosadíme do vzorce S se rovná, rychlost na počátku krát delta T, rychlost na počátku je vždy 10 metrů za sekundu, časový úsek si volíme my a přičteme výraz 0,5 krát A krát delta T. A je však zrychlení, které má zápornou hodnotu, protože vlak brzdí, proto je zde minus 0,1 desetina a časový úsek si volíme my. Výsledkem je potom tabulka, která nás vede ke konstrukci grafu. Převeďme jednotlivé body do grafu. Vlak začal brzdit v době, kdy jsme začali celou situaci měřit, proto první bod je v počátku soustavy souřadnic. Na časové ose najdeme 12,5 sekundy a přiřadíme odpovídající dráhu, kterou urazil vrak při brždění, a to je 17 metrů. Další časový úsek je 25 sekund. Opět vytvoříme polopřímku, a k této polopřímce přidáme odpovídající dráhu, což je 219 metrů. U grafu závislosti dráhy na čase je nutné konstruovat mnohem více bodů, než jsme byli zvyklí u grafu rychlosti závislé na čase. A to proto, že grafem u rovnoměrně zpomaleného pohybu má být hyperbola a ta potřebuje ke správné konstrukci mnohem více bodů, než jsme byli zvyklí. Konstruujeme tedy další bod v časovém úseku 37,5 desetiny sekundy. Tomuto úseku odpovídá dráha 304 metrů. Máme třetí bod a pro přesnost přidáme bod čtvrtý. Již nyní vidíme, že i když jsou časové úseky rovnoměrně rozloženy, tak dráha rozhodně se rovnoměrně nemění. Pokud se nám nyní povede i konstrukce čtvrtého bodu, což vidíte na obrazovce, tak můžeme načrtnout právě zmíněnou hyperbolu. Zde je výsledek: máme skonstruován graf závislosti dráhy na čase pro rovnoměrně zpomalený pohyb. Druhá úloha má zadání takové. Vlak se pohybuje rychlostí 80 km za hodinu. Ve vzdálenosti 3000 metrů před stanicí začne brzdit. Určete dobu brždění vlaku. Po analýze textu získáváme tyto údaje. Rychlost vlaku na počátku je 80 km za hodinu a zastavit má za 3000 metrů tedy vzdálenost S je 3000 m a zároveň víme, že má zastavit, to znamená koncová rychlost je 0 km za hodinu. Naším úkolem je určit dobu brždění. Stejně jako v předchozí úloze si vypíšeme všechny veličiny, hodnoty a jejich jednotky a převedeme jednotky na sobě odpovídající. Na schématu vidíme celou situaci zakreslenou. Vlak se pohybuje ze své počáteční rychlosti až do zastavení, urazí 3 km a zajímá nás časový úsek. Vidíme, co lze dosadit do jednotlivých rovnic a že nám zůstává v první rovnici neznámé zrychlení a neznámý časový úsek, tedy máme jednu rovnici o dvou neznámých, což není řešitelné. U druhé rovnice můžeme dosadit dráhu, počáteční rychlost a opět nám zůstává neznámá časový úsek a zrychlení, tedy taky rovnice o dvou neznámých. Ovšem, pokud máme dvě rovnice o dvou neznámých, tak celou situaci můžeme vyřešit. Pro jednoduchost do soustavy dvou rovnic o dvou neznámých dosaďme známé hodnoty. Dosadíme za koncovou rychlost, což je 0 m za sekundu. Víme, že vlak musel ve stanici zastavit. Dosadíme za počáteční rychlost, což je 22,2 m za sekundu. Převedli jsme z 80 km za hodinu. Také víme, jaká je brzná dráha, že vlak zastaví za 3 km, co započalo brždění. Údaj o počáteční rychlosti je možné zapsat i do druhé rovnice. Tedy vidíte, že se nám soustava dvou rovnic o dvou neznámých poměrně zjednodušila. Máme zde sepsány všechny údaje a můžeme řešit. Vybereme si první rovnici. V této rovnici vyjádříme neznámé zrychlení a a toto zrychlení potom dosadíme do druhé rovnice. Tím získáme rovnici o jediné neznáme a tu můžeme vyřešit. Jak tedy na vyjádření zrychlení A? Nejdříve převedeme 22,2 desetiny na levou stranu rovnice a to tak, že tento číselný údaj odečteme. Podaří se nám tak osamostatnit součin A krát T, Nyní je nutné osamostatnit zrychlení A, což provedeme vydělením delta T. Následně se delta T objevuje v jmenovateli a výraz minus 22,2 v čitateli. Vyjádřené zrychlení A můžeme dosadit do druhé rovnice pro dráhu. Podívejme se tedy, jak bude vypadat rovnice po dosazení výrazu A. Vidíme tedy, že se nám v druhé rovnici objevuje pouze jediná neznámá a to je časový úsek, který máme dokonce zjistit. Delta T a Delta T na druhou můžeme pokrátit. A tak se nám zjednoduší výraz na 22 krát delta t minus 11,1 delta t. Pokud tyto výrazy odečteme, máme již jednoduchou rovnici a z ní stačí vyjádřit delta t tak, že vydělíme rovnici číslem 11,1 desetina. Po tomto vydělení, kdy přechází 11,1 do jmenovatele, získáváme výsledek a tím je časový úsek brždění 270,3 desetiny sekundy, což je zhruba 4,5 desetiny minuty a to je řešení této úlohy. Odpověď na úlohu zní takto. Vlak zastaví za 4,5 desetin minuty. Grafy závislosti dráhy a rychlosti na čase jsou obdobné jako v předchozí úloze.